Kde jsme? Na Praze 10 Záběhlice. Konkrétně naproti ulici Albrechtové, kde se v jednom z panelových domů nachází náš byt 3+1 po kompletní renovaci. Záběhlice leží zhruba 10 minut od centra Prahy. V jejich okolí najdeme například Hostivarský lesopark či známé sportoviště u Hamrského rybníka. A nyní se pojďme podívat na náš zmiňovaný byt.